boughs of holly. Fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly. Fa la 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 la. Don we now our gay apparel. Fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol. Fa la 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 la. Namaste. Vítejte u výkladu Tři karty, tři rady z cyklu Happy karty. Mám tady připravené padlé anděle, anděle hvězdného Avalonu. Tyto karty lze dostat na The Gamecrafter. A pak tady je Grožňanské mysterium, které jsem stvořil spolu s Kranty. Tyto karty jsou dostány na semináři stejného jména. Mám tady tarot keltských draků a sibyliny karty. A já začnu. Tarotem keltských draků. No, vyskočilo nám tady páže holí. Tak se nám tady prolétlo vzduchem. Může značit, že vaší otázce byste rádi nějakou změnu. Může to představovat nějaké vaše sny, které byste chtěli udělat. Nějaké změny. Ale je to zatím v plenkách a tak si nad tím přemýšlíte. Možná vám tenhle výklad pomůže ujasnit si něco v oblasti svých snů. Můžou to být také zprávy, které vám mají dorazit. A také to může být vliv zahraničí na vaši otázku. Tři karty, na které později budu dokládat tři karty a tak dále. Protože se jedná o tři rady. První karta nám ukazuje na to, že potřebujete radu v oblasti svých citových záležitostí, ale nikoli vztahových, ale potřebujete se zorientovat sami v sobě. Ať už jste žena nebo muž, je vidět, že se zaobíráte svým srdcem, svými představami o životě. Chcete vládnout svému životu a chcete v něm být určitým způsobem spokojení. Něco vám k tomu ale chybí. Neznamená to, že byste neměli přístup ke svému vnitřnímu vědění. Znamená to pouze, že je tu spoustu věcí, které je potřeba spravovat. Je tu spoustu možností, spoustu jednotlivostí a to všechno je potřeba nějakým způsobem udržovat. Ale věci jsou v pohybu, v neustálém pohybu. A vy potřebujete trpělivost, vy potřebujete mít dobrou vůli a potřebujete mít zdravé srdce, abyste dokázali odpustit chyby, které můžete udělat sami sobě, ale stejně tak druhým. To může být pro vás výzva ve vztahu. A můžete se v tuto chvíli dostávat do partnerského střetu, kde chcete zůstat víc věrni svým pravdám. A musíte zastat pozici útočnou nebo obranou, musíte se umět vyjádřit, být co nejkonkrétnější. Potřebujete také vytvořit určitý manipulační prostor pro to, aby se věci začaly dít. A tak taktizujete. Ovšem, vaše taktizování může být nějakým způsobem manipulativní a proto potřebujete mít hodně otevřené srdce, potřebujete být přístupní kritice a potřebujete hodně komunikovat,
A ta komunikace by měla probíhat na všech úrovních vašich čaker, co znamená nejenom verbální, ale musíte komunikovat bděle, pohybem svého těla, gesty, pohledem, výměnou energií. A je potřeba, abyste stáli pevně zakotvení v těch pohyblivých bodech, ve kterých se nacházíte. Jsou to určité věci, které mohou zkostnatět, které mohou nabít určitou formu, a přesto byste měli zůstat ostražití a měli zůstat otevření tomu, že to může vzít život. Je tam otevřená mysl, je tam velmi dobré spojení s intuicí, která je tichá, která toho moc nenabreptá a která poukazuje na to, co je důležité. Nejdůležitější je, abyste zůstali hodně otevření, ale tiší. Není důležité se nějakým způsobem dozdobovat. Není důležité se vychloubat. To umíte velmi dobře, když na to přijde. Mnohem důležitější je oslavovat, když se vám něco podaří, ale je to důstojná oslava. Není to dětské, není to naivní. A je tu stále prostor pro to, aby ten druhý mohl s vámi oslavovat a nemusel, když by nechtěl. Není v tom touha po pozornosti. Říkám, není v tom, ale už je to zabarveno tou radou té karty. Nemělo by to v tom být. Něco vám chybí, nějaká informace. Informace, kterou vám dá život, anebo někdo jiný. Je tu příliš velké sebevědomí. Ve vaší otázce by vám hodně prospělo, kdybyste začali více vycházet mezi lidi, aby to nebylo, že jste zalezlí, že jste jenom ve světě třeba online, ale že se umíte také postavit životu čelem a případně se také i bránit. Takže v této otázce je hodně důležité, abyste byli otevření světu a zdá se, že potřebujete hodně vycházet s lidmi, kteří jsou zrození také v paně, ve střelci a v raku. Nicméně pozor, je to ještě informace, že byste měli vycházet s lidmi, kteří nosí tetování kentaura. Kentaura nám také mohou ve skutečnosti zastupovat lidé, kteří pracují ve fitness a nebo kteří jdou kariérou bodybuildera. Druhá karta, druhá rada. Těžko na cvičišti, lehko na bojišti, ale tady je to opačně. Lehko bylo na cvičišti, těžko bylo na bojišti a teď už jsou tu jenom ty důsledky. Je marné cokoliv říkat a rozhodně byste neměli nic říkat.
neměli byste se vyjadřovat, neměli byste dělat závěry, rychlé soudy, a neměli byste ani upouštět páru, co se týká druhých lidí. Pro vás nejlépe, budete-li vyzařovat, že víte, ale to vyzařování, že víte, budete odevzdávat nahoru, protože se tady přikloníme k energii, že by to mělo být ve prospěch všech. Vzdáte se svého ega, vzdáte se svého posuzování a toho, že víte všechno nejlíp. Složíte zbraně a naučíte se pobývat v tom s druhými, když se jim nedaří. Ne, že budete chytřejší a budete mít dalších 1000 rad k tomu, jak by ty věci měly vyřešit. Je potřeba, abyste se stoupili ze svého Olympu, abyste se postavili do říše lidí a zaujali vedle nich rovnoprávné místo, místo člověka, člověka, který chybuje. No a ty chyby musíte začít přijímat. Odpouštět by byl krok teď zpátky, to by znamenalo, že se stavíte někam výš. Potřebujete přijímat to, že druzí jsou lidé, vy jste člověk. To je to, co vás spojí. Je to pro vás hluboce léčivé, ale můžete tím zacelit ty rány, které jste způsobili tím, že se oddělujete od druhého člověka. Druzí na to čekají. Vy, co považujete za svoji ctnost, druzí vidí jako váš velký nešvar. A pravda je, že karty se jim přiklání na jejich stranu. Už vám tolik nedůvěřují, jako dřív. Ztratili jste jejich důvěru. Brání se tomu, co říkáte, brání se vašim výpadům. A zdá se, že od vás také utrželi nějaké rány, které, protože jste neodpustili, jste jim je vmetli rovnou do obličeje. Nedalo vám to, musela to prostě říct. Nedalo se nic jiného dělat, prostě jste si nemohli pomoct, muselo to ven. Tady dostáváte informaci, že to bylo zcestné. A jenom si uvědomte, co padlo tady už za radu. No jo, vy chcete být obdivovaní. Takže do vašeho života musí vždycky zasáhnout něco, co vás tak trošku vykolejí, abyste se vrátili k té pravé pokoře a jednali jako člověk, ne jako nad člověk. Jaká je třetí rada? Potřebujete bránit starší. Potřebujete bránit slabší. Potřebujete bránit z důvodu, že si tím chcete někoho získat. Ať jsou vaše důvody pro tu obranu jakkoliv omluvitelné nebo jakkoliv pozitivní, je tu informace a rada, abyste dali nohu z plynu a s tím sebeobětováním pro druhé to tolik nepřeháněli. Ostatně nejste žádný jednoružec, kouzelná bytost. Vy, byť tím získáte podporu druhých lidí, přesto z jejich řad může vzejít zlo, které se pak potom obrátí i proti vám. Okolo vás lidé stojící se na to budou dívat a mlčky přihlížet, protože jste si to způsobili sami. Takže rada zní nedělat až přes příliš nějaké kamaráčovty, držet si hranici
na obě strany, když už musíte mít nějakou hranici, a upřednostnit nemáte zájmy druhých, spíš jako své vlastní. Zapomněli jste na jednu důležitou věc. Kariéra není vše a je potřeba vyjít opět zpoza zdí svého paláce. Je potřeba navazovat čistá přátelství, nenavázaná na nějaké vedlejší motivy, a potřebujete věnovat čas tomu, aby vznikala přirozená chemie ve vašich vztazích, ničím nepodmíněná. Tímto způsobem můžeme říct, že naplníte tanečníka slunce. Takhle bych to teď nechal. Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient yuletide carol. Fa la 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 la.